Dobrý den, přátelé! Je úterý a před vámi je něco jako pokračování včerejšího monitoru. Hlásí se pořád, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak pojďme na to. Jako první příspěvek tu mám článek pod titulkem Ukrajina, ty zbraně, které neznám, uveřejněném na americkém portálu Moon of Alabama, kde se pod značkou Permalink píše. V posledních měsících jsem četl každou denní zprávu ruského ministerstva obrany o válce na Ukrajině. Ve zprávách jsou uvedeny ztráty ukrajinské strany na jednotlivých hlavních frontách. Zvláště mě zaujala specializovaná protiletecká kampaň, kterou rusové vedli v posledních dvou měsících. Čísla z ruských zpráv mohou být chybná nebo přehnaná, ale pohybují se v rozmezích, které je pro tak intenzivní operaci věrohodné. Průměrné denní státy ukrajinské státy činí 12 hlavních dělostřeleckých děl, jeden dělostřelecký radar, 3 až 4 dělostřelecké muniční body nebo sklady a ukrajinské státy mužů se uvádějí kolem 400 plus denně. Zprávy nezahrnují operace Wagner v Vachmutu. Za jeden měsíc jsem zaznamenal 214 zničených nákladních tažených houfnic, 92 zničených samohybných houfnic a 650 zničených vícenásobných odpalovacích raketových systémů MLRS. Bylo také hlášeno na 12 000 mrtvých ukrajinských vojáků. Pro srovnání dělostřeleckou pěstí tankové nebo motorizované pěší divize NATO je její dělostřelecká brigáda. Skládá se ze tří palebných praporů, z nichž každý má tři palebné roty, z nich každá má šest děl nebo MLRS. To je celkem 52 hlavních dělostřeleckých jednotek. Ztráta celkem 362 hlavních dělostřelských kusů, jakou Ukrajina učinila během jednoho měsíce, je hodně, mnohem více, než je Západ schopen nahradit. Současný nedostatek munice, o kterém Ukrajina tvrdí, že ho má, se brzy změní v její nadbytek prostě proto, že Ukrajině budou chybět děla a MLRS, které by z nich střílely. Ale to není předmětem tohoto článku. Zajímal jsem se o některé typy houfnic nebo děl, které zprávy zmiňují jako zničené. O těch jsem nikdy neslyšel a musel jsem si je vyhledat. Co je to například houfnice tažená nákladním automobilem M101? Po první světové válce studovalo oddělení výzbroje americké armády různé ukořistěné německé houfnice Ráze 105 – a vyvinul 105 mm houfnici M1920 na voze M1920. V roce 1932 byla vyzkoušena upravená verze M1, která místo munice s oddělením nabíjením používala polofixovanou munici. Původní lafeta M1 byla navržena pro tažení pomocí koní nikoli nákladních automobilů, a v roce 1939 byla vyvinuta nová lafeta T5 nebo M2, která byla standardizována v únoru 1940. V roce 1962 byl změněn systém označování amerického vojenského dělostřelectva a houfnice M2A1 byla přeznačena na M101A1. Houfnice M101, zobrazená na obrázku, je tedy americkou kopií německé armádní konstrukce z první světové války. Bylo jich vyrobeno asi 10 tisíc, většinou během druhé světové války. Ty, které má Ukrajina a dva, které Rusko podle svého tvrzení zničilo, byly dary od litevské armádní zálohy. Protitankový kanon D-44 byl také neznámý. Divizní kanon D-44 ráže 85 mm byl sovětský divizní polní dělostřelecký kanon ráže 85 mm používaný v posledních akcích druhé světové války. Hlaveň byla vyvinuta hlavně z tanku T-34-85 a byla schopna vystřelit 20 až 25 vysoce explozivních pancéřových a vysoce explozivních protitankových střel za minutu pěkný muzejní kousek. K dispozici je také protitankový kanon Rapira, který se ukázal být o něco modernější. 2A19 nebo T12 je protitankový kanon sovětské konstrukce ráže 100 mm. Bylo to první protitankové dělo, které použilo hlaveň s hladkým vývrtem a zavedlo moderní pancéřové střely, jako je APFSDS – Používá dlouhé střely, které jsou výkonnější, než by odpovídalo jeho ráži. V roce 1971 byla zavedena nová varianta T-12A nebo MT-12 Rapira. Ta má stejnou hlaveň, ale má přepracovanou lafetu a štít zbraně. V polovině 90. let už čelní pancéřová ochrana moderních západních tanků nemohla být proražena 100 mm kanónem, Munice ráže 100 mm dosáhla hranic z toho, čeho s ní bylo možné dosáhnout. Je smutné, že ukrajinská armáda musí používat takové muzejní kousky. Ano, ve zvláštních případech mohou být ještě užitečné. Také mít takové zbraně je pravděpodobně lepší, než nemít žádnou zbraň. Ale na novějším bojišti nemají šanci přežít nebo dokonce zvítězit. Teď je tu Global Research a Emanuel Garcia. Esence zla Pravděpodobně jsem v těchto posledních třech letech koronafašismu použil slovo zlo více, než jsem kdy použil jakýkoliv jiný termín. To byl můj způsob, jak jsem se pokusil, ne tak úspěšně, jak ukážu vysvětlit, jak mohlo být tolik lidí tak bezstarostně vystaveno genocidě, kterou nyní zažíváme s jejími doprovodnými důsledky. Důsledky, které zahrnují podvracení dlouho stále etické lékařské principy, převracení významu dříve dobře srozumitelných pojmů, jako je očkování a snadné drancování lidských práv státní mocí. Pachatele všeobecných karanténních opatření vnucování zbytečných masek ničení podniků a živobytí těmito opatřeními a následně příkazy k naočkování zbytečného a nebezpečného lékařského zákroku, tito pachatelé jsou lidé, které nazývám zlem a zlem nazývám i ty, kteří vědí lépe, například lékaři, šli a pokračují v této strašlivé šarádě. V nedávné eseji Naomi Wolfová píše, že šílenství, které jsme viděli odhalené od roku 2020, nemohlo být způsobeno normální historií nebo jednotlivci se špatnými úmysly za použití lidského jednání. A v nedávné knize Matias Desmet prohlašuje, že toto šílenství a totalitní opatření která v krátké době proplula celou země koulí, nebyly výsledky spiknutí mocenských štláčů, ale spíše organicky se rozvíjejícího procesu. Z celého srdce nesouhlasím. Není třeba se dovolávat mocností a knížectví jiného světa, aby vysvětlili, co se stalo. Ani není důvod odmítat zdrcující důkazy, že země koule sledovala úzký a konzistentní soubor škodlivých, a prokazatelně nevědeckých politik právě proto, že byla vysoce organizovaná a koordinovaná relativně malou skupinou vládců. S každým dnem více a více dat potvrzuje, že očkování proti covidu je neúčinné a vysoce nebezpečné a nikdy by nemělo projít během klinických studií. Nestalo se to náhodou, osudem, Organizovaným vývojem nebo nadpřirozenou návštěvou. Stalo se to proto, že lidé u moci vyzvali k zabíjení. Pokud a dokud nepřijmeme skutečnost, že nás zradili instituce, které údajně měly na srdci naše blaho, a že političtí vůdci a národní vlády, jako na Novém Zélandu, se aktivně domlouvali, aby poškodili své občany, Budeme tím více podléhat zotročení, kontrole a zbavení autonomie, odevzdání k živé, neliskutečné smrti. Napadá mě zvláště výstižný příklad zla, který jsem již citoval, který se týká místního lékaře, u kterého se po prvním očkování proti covidu rozvinuli vážné srdeční příznaky. Nemohl projít svým obývacím pokojem bez extrémního nepohodlí a dušnosti. A tak se obrátil na kardiologa, který podpořil jeho žádost o výjimku z dalších bodnutí. Tehdejší generální ředitel zdravotnictví Ashley Bromfield, údajný lékař, odmítl doporučení kardiologa a aniž by dotyčného vůbec vyšetřil, odmítl udělit výjimku. Bromfield, který byl od té doby vyznamenán rytířským titulem, dost ironicky trval na tom, že pokud tato osoba nedostane další injekce, nebude moci vykonávat svou zdravotní roli. Který dobrý lékař by absolvoval takový kurz? Který lékař by záměrně nařídil další dávku látky, která již prokazatelně způsobila značnou škodu? A jak jinak to vysvětlit jako něco jiného než akt zla? Jak jinak si vysvětlit, že vláda aktivně potlačuje jakoukoliv časnou a skutečnou léčbu covidu, než jako akt zla? Jak vysvětlit, proč Lékařská rada Nového Zélandu nadále pronásleduje lékaře za to, že předepsali ivermektín, za to, že se obezřetně vyjadřovali k injekcím proti covidu, za to, že trvali na individualizovaných léčebných přístupech u svých pacientů? Za varování před potenciálními riziky v pichu mRNA, za spochybňování lockdownů a masek a odvažovat se vychvalovat přirozenou imunitu. Když se však zlo používá jako vysvětlující pojem, něco chybí, protože zlo samo má tolik podob, kolik je jednotlivců. Jeho projevy jsou divoce a nepředvídatelně prováděny a jeho nástroje jsou zdánlivě neomezené. Chesterton nás informuje, že samotný ďábel může pro svůj účel citovat písmo. A Shakespeare navíc prostřednictvím své postavy Bango píše: Nástroje temnoty nám říkají pravdy. Získají nás poctivými maličkostmi, abyste zradili v nejhlubším důsledku. Lidstvo je často oslavováno pro vlastnosti, které ho odlišují od zvířecí říše, jazyk, umění a věda. Jeho velké úspěchy jsou považovány za zářivé příklady zvláštního postavení. Existuje však ještě jeden charakteristický rys, o kterém se jen stěží zmiňuje, lidská schopnost bezdůvodné krutosti. Zvířata vraždí, když mají hlad a když jsou nasycena vracejí se k míru milovnému způsobu života. My lidé se chováme jinak. Pro mě je to schopnost, neli přímo závislost, na bezdůvodné destrukci, která tvoří samotné jádro zla. Vidíme to v malých ohledech, když z čista jasna může známý meštit nepotřebným ostnem do cesty druhému a ve velkém, když lidé na pozicích velké moci mají tuto moc k vyvraždění milionů známé genocidy páchané Hitlerem, Stalinem a Maem, zcela zbytečné použití jaderných zbraní v Hirošimě a Nagasaki, ke spalování nešťastných civilistů a nyní manipulace s tajemstvím lidského genomu k rozpoutání vražedného tzv. očkování, které vyústilo ve fenomenální nadměrnou úmrtnost všechny pramení ze stejného kořene. V jádrech srdcích, myslích a duších každé lidské bytosti sídlí nekonečný boj mezi silami dobra a silami bezdůvodného ničení. Když se mocenské elity spiknou, aby manipulovali, závisí na náboru našich nejtemnějších jednotek jako mnohé mě šokovala vehementnost samozvaných progresivistů a liberálů, jako profesor Noam Chomsky, který volal po potrestání neopíchaných zdravých lidí, kteří nepředstavovali žádné nebezpečí kromě své volné státní autority. Impuls ke škodě čistě pro zábavu, potěšení, zázrak, tato hrozivá vrozená vlastnost, zdá se, má kořeny v lidské potřebě jednat. Nebesa, bez ohledu na to, jak úžasně jsou popsána, jsou nudná. Skutečné nirvány je dosaženo pouze v těch grandiózních okamžicích, kdy se sadistické a sexuální požitky snoubí do jedné, nekonečné fantazie všemocně destruktivní blaženosti. Je to ten druh infantilního a v podstatě lidského stavu, na který aspiruje technokratická singularita nabízená těmi, kdo koptovali stále zhuštěnější a stále mocnější nástroje digitální moci. Jak Shakespeareův Marcus Antonius prohlašuje nad tělem zavražděného Julia Cezara, zlo, které lidé páchají, žije po nich. Dobro je často pohřbeno s jejich kostmi, to je Julius Cezar. Možná se zde ukazuje významná pravda, která nám pomáhá pochopit zjevně neutuchající a neuhasitelnou řízeň zabíjet. V nejhlubších hlubinách nevědomé mysli poskytuje člověku nesmrtelnost pouze zlo. My lidé však máme schopnost milovat, projevovat soucit a zapojovat se do společných podniků velké krásy. Které jsou podle mého názoru více vzrušující než divadelní banalita vražd, ničení a kontroly. My sami máme na výběr, zda se podřídíme blamáži bezdůvodného ublížení, jako to udělal Kain, když zavraždil svého bratra Abela, nebo kultivujeme své lepší já. Během posledních tří let jsem potkal mnoho dobrých lidí, kteří si vybrali moudře. Zvítězíme. Nyní se podíváme na vesmír, ale trochu jinak než obvykle. V tom nám pomůže rustrat. Bitva o vesmír s dvojím využitím. Rozsáhlé využívání schopností ve vesmíru komerčními firmami je pro Pentagon skutečnou novinkou byl vytvořen nový typ amerických vojenských sil vesmírné síly, které mají provádět vojenské operace ve vesmíru. Americký prezident Donald Trump podepsal dekret o jejich vytvoření 19. prosince 2019. Dříve se problematikou vojenského rozvoje vesmíru zabývalo více než 60 vládních agentur, a bylo za ní zodpovědné především Středisko vesmírných a raketových systémů amerického letectva. Nedávno zřízená agentura pro rozvoj vesmíru v rámci inovativního přístupu k rozvoji amerických vesmírných sil zásadně změnila svůj přístup k budování vojenské družicové konstelace. Zaměřila se na malé komerční družice, které firmy jako OneWeb a SpaceX. Využívají k poskytování širokopásmového přístupu k internetu, na místo tradičních zakázek na velké vojenské družice. Tímto způsobem SDA přilákala soukromý kapitál a rizikové investice na vybudování nové architektury družicové konstelace, především pro varování před raketami zahrnující tisíce družic na nízké oběžné dráze země. Tento komerční přístup se netýkal pouze družic, ale i dalšího užitečného zatížení a vývoje softwaru dvojího užití a skutečně zkrátil dobu potřebnou pro vojenské projekty. Družice měly plnit tyto funkce: přenos dat, varování před raketami, informovanost o situaci ve vesmíru a vytvoření alternativního systému určování polohy v případě, že nebude k dispozici GPS. V projektu, který byl představen v říjnu 2019, se uvádělo, že budou existovat tři samostatné konstelace družic. První, čítající 250 kusů, by zajišťovala komunikaci a přenos dat. Druhá, vybavená infračervenými senzory ke sledování startů raket, včetně hypersonických. Třetí, ke sledování pozemních cílů v reálném čase. Projekt si v letech 2021 až 2025 vyžádal 11 miliard dolarů. V roce 2020 bylo oznámeno, že pevní konstelace bude využívat malé a střední družice o hmotnosti několika set kilogramů. Jejich životnost by byla asi pět let a každá by stála asi 10 milionů dolarů. Společnost Lockheed Martin získala v srpnu téhož roku kontrakt v hodnotě 185,5 milionů dolarů a společnost York Space System získala kontrakt v hodnotě 94 milionů dolarů na prvních 20 družic pro konstelaci. Koncem roku 2021 američtí experti a dokonce i kongresmani konstatovali, že inovace při vytváření nového druhu vojenských sil zabředly do státní byrokratické mašinérie. Svou roli sehrála konkurence mezi spravodajskými službami a rezorty, které si chtěly udržet určitou kontrolu nad činnostmi, jež měly být zcela podřízeny vesmírným silám. V roce 2022 vznikl koncept hybridní kosmické architektury který vypracovalo několik subjektů Pentagonu v čele s SDA. Koncepce předpokládala soustředné kruhy konstelací družicové komunikace SATCOM, které by se skládaly z konstelace vysoce chráněných vojenských družic, konstelace o něco méně chráněných družic poskytovaných spojenci USA a konstelace komerčních družic, SAT.com má být základem, na němž budou postaveny satelitní konstelace s dalšími funkcemi. Na výběru komerčních společností, s nimiž by vesmírné síly mohly spolupracovat, na vytvoření této hybridní vesmírné architektury se přímo podílí oddělení Ministerstva obrany pro obrané inovace DIU. V únoru 2022 byly uzavřeny smlouvy se společnostmi Lockheed Martin, Northrop Grumman a York Space System za téměř 1,8 miliardy dolarů na výrobu 126 komunikačních družic. V červenci 2022 byly oznámeny první čtyři smlouvy na další realizaci programu. V říjnu byly společnostem L3 Harris a SpaceX Uděleny zakázky na stavbu 8 satelitů pro sledování raket, včetně hypersonických. Pentagon odhadl celkové náklady na konstelaci 28 satelitů pro sledování raket na 2,5 miliardy dolarů. Neobešlo se to bez potíží. Všechny výše zmíněné výrobce postihla porucha v dodavatelském řetězci mikročipů. A chyby při testování si vynutili odklad vypuštění satelitů až do března 2023. To vše nezabránilo tomu, aby SDA přejmenovala svůj projekt Hybridní vesmírné architektury na Architektura rozšířeného bojového prostoru. Bylo to oznámeno v lednu 2023. V upřesnění se uvádí, že nový název lépe odráží zaměření na zajištění nezbytných vesmírných schopností pro podporu pozemních misí prostřednictvím vývoje, rozmístění a provozu široce distribuované konstelace družic na nízké oběžné dráze Země. Nelze přehlédnout vytrvalost velitelství kosmických sil USA v zapojování komerčních firm do realizace svých cílů. V březnu 2022 byl vytvořen Úřad komerčních služeb, který se stal jednotným kontaktním místem pro koordinaci vládních zákazníků s komerčními firmami zapojenými do vesmírných programů od komunikací pro dálkový průzkum zemského povrchu a monitorování vesmíru. Vedoucí oddělení akvizice vesmírných sil Frank Calvely vysvětlil tyto inovace následovně. Mezi naše tři hlavní priority pro získání výhody ve vesmíru patří urychlení akvizic, abychom mohli rychleji dodávat nové schopnosti a tím si udržet náskok před protivníky a technologickou výhodu. Zvýšení odolnosti naší vesmírné architektury, aby se na ní dalo spolehnout během krizí a konfliktů, a integrace naší vesmírné architektury s ostatními bojovými prostředími. Aby naši bojovníci získali strategickou výhodu. Frank Calvely vysvětlil výhodu své koncepce neobjednávání velkých vojenských družic a přechodu na tříletý cyklus vývoje kosmických lodí tím, že tento přístup umožňuje opustit neúspěšný projekt, ačkoliv dříve by do něj Pentagon musel dále investovat, aby se předchozí investice ospravedlnily. Další z jeho významných novinek je požadavek, na snížení utajení probíhajícího vývoje, což umožňuje zapojení širokého spektra komerčních firm a umožňuje sdílení technologie se spojenci USA. Kromě toho, Chancellor Salzman upozornil na potřebu výcviku operátorů kosmických sil s ohledem na interoperabilitu s ostatními druhy vojsk. Zajistit, abychom měli nejen technické systémy pro plnění úkolů, ale aby naši operátoři byli vycvičení, zkušení s osvědčenou taktikou, která nám skutečně umožní tyto schopnosti využívat. Nyní tedy musíme vybudovat infrastrukturu, procesy a postupy, abychom zajistili, že operátoři dostanou to, co potřebují, řekl. V lednu také generál poznamenal, že USA mají nyní ve své vesmírné konstelaci mezery, které lze zaplnit spoluprací se spojeneckými zeměmi. A již 16. února bylo oznámeno, že 16 zemí NATO vytvoří jednotnou satelitní spravodajskou síť. S li výše uvedené, můžeme říci, že rozsáhlé využívání schopností ve vesmíru komerčními firmami je pro Pentagon skutečnou novinkou. V oblasti dvouúčelových technologií se velení amerických vesmírných sil dokonce chystá odtajnit technologie pro urychlení výroby kosmických vozidel. I v Rusku máme příklady komerčních firm, které rychle reagují na nové požadavky ministerstva obrany. Firma ITR vyrobila celou řadu stacionárních produktů pro detekci a ochranu proti bezpilotním letounům. Podobné výrobky vytvořila i firma NIE Vector, Sestorecký zbrojní závod vyrobil věž REB pro drony s rychlostí nižší než 200 km za hodinu. Bezpilotní letouny jsou samozřejmě novým nepostradatelným atributem moderní války. Ruský prezident Vladimir Putin dokonce oznámil plány na vytvoření národního projektu bezpilotních letounů. Jak je však vidět, vyvíjí se stále více nových systémů REB pro bezpilotní letouny, nemluvě o kinetických systémech proti malým letounům. V novém kole konfrontace se západem se bezpilotní letouny již mohou stát za ostávající technologií. Společnost Air Observant vyvíjí pro americkou armádu satelitní systém, který je od roku 2020 schopen snímat zemský povrch s rozlišením 25 cm na pixel. Společnost Albedo pracuje na družici o velikosti ledničky, která bude z nízké oběžné dráhy země pořizovat snímky země s rozlišením 10 cm na pixel. Tímto způsobem by se mohla vyrovnat role bezpilotních letounů jako průzkumných prostředků. Navzdory současné výhodě americké komerční průmyslové základny pro výrobu malých kosmických lodí, tedy Rusko nutně potřebuje zapojit do podobných prací domácí soukromé společnosti. Takové firmy máme. Sputniks v roce 2014 vypustil mikrosatelit 620 kg a Dauria Aerospace v roce 2015 prodala své družice pro snímání země americké firmě Aquila Space. Společnost lin Industrial, která je rezidentem z Kolkova, vyvíjí lehké nosné rakety. Soutěž o prostor na nízké oběžné dráze bude bez pravidel. Čína již obvinila společnost SpaceX, že 30. června 2022 udržovala vzdálenost mezi dvěma družicemi Starlink 4,9 kilometrů, ačkoliv nepsané pravidlo, které má zabránit srážkám, říká, že vzdálenost mezi družicemi je 10 kilometrů. Koncem února letošního roku Čínská univerzita kosmického inženýrství Lidové osvobodnitelské armády uvedla, že plánuje rozmístit na nízké oběžné dráze země 12 992 satelitů, které by potlačili službu Starlink a v případě potřeby poskytli vlastní komunikační spojení. To zajistí, že naše země bude mít místo na nízké oběžné dráze a nedovolí konstelaci Starlink nadměrně využívat možnosti nízké oběžné dráhy, uvedla v prohlášení. Půjdeme dál a dáme si Strategic Culture a Erkin Önkan. Narrativ západního světa o hrozbách se snaží narušit koncept multipolarity uvalením sankcí a vojenského odstrašení. Dne 21. února přednesl ruský prezident Vladimir Putin ve federálním schromáždění projev, kterému byla věnována značná pozornost zejména západních médií, neboť se blížilo první výročí ukrajinské války. Ačkoliv západní analytici očekávali od Putinova prvu agresivní tón, ten se nedostavil. Očekávali především, že Putin pronese prohlášení o přeřazení rychlostních stupňů na Ukrajině a vyhlásí začátek nové fáze operace. Putinův projev se však zaměřil spíše na domácí problémy v Rusku. Připomněl, jak se sovětská ekonomika v posledních dnech svého trvání potýkala s obtížemi a uvedl, že Sovětský svaz začal vytvářet tržní ekonomiku podobnou západním zemím, ale výsledkem bylo, že se ruská ekonomika stala závislou na západě jako na zdroji surovin. Ačkoliv se jedná o dobře známá fakta po rozpadu Sovětského svazu, význam tohoto opakování spočíval v tom, že je v době války prohlásil přímo ruský prezident. Významné a doplňující bylo v tomto ohledu i Putinovo použití věty obyčejní Rusové nelitovali těch, kteří přišli o své jachty a paláce v zahraničí v témže projevu v souvislosti s oligarchy. Pokud jde o válku, Putinův projev měl oproti očekávání spíše ideologický než vojenský ráz. Putin otevřeně prohlásil, že válka s Ukrajinou se nevede jen proti Ukrajině, ale také proti pánům kijevské administrativy a že Rusko hájí nejen své zájmy, ale také zásadu, že svět by se neměl dělit na civilizované země a ty ostatní a konstatoval, že západní elity se změnily ve společnost bezcharakterních lží. Rozhodnutí zmrazit účast Ruska na dohodách Start bylo bez pochyby jednou z nejkritičtějších otázek, které byly v řešeny. Putinovi výroky, které tomuto rozhodnutí předcházely, naznačují, že bylo učiněno z historického hlediska. Byly doby, kdy se Sovětský svaz a Spojené státy nepovažovali za nepřátele. Tato doba je pryč. Naše vztahy se zhoršily díky snaze USA vybudovat světový řád podle svého vzoru a s jediným pánem. Místní a regionální krize po rozpadu Sovětského svazu a majdanský puč v roce 2014, který přerostl v násilné konflikty, jsou významným důkazem toho, že Rusko je na pokry politické a ekonomické transformace. Ačkoliv je nepravděpodobné, že by se ruské vedení vrátilo k sovětskému modelu, jak se Západ obává, tato transformace bude mít dopad nejen na Rusko, ale i na vznikající nový svět mimo tzv. kolektivní Západ, tedy USA, Evropskou unii a NATO. Tato transformace již byla pojmenována multipolarita. V návaznosti na Putinův projev lze návštěvu Wang Yi, vedoucího kanceláře Komise pro zahraniční věci Ústředního výboru komunistické strany Číny, v Rusku považovat za první podání ruky této nové éry. Setkání Vanga s ruským ministrem zahraničí Lavrovem podle očekávání přineslo zprávu, že Čína a Rusko sebevědomně směřují k multipolárnímu uspořádání světa – Během setkání s Putinem Van rovněž poznamenal, že čínsko-ruské vztahy odolávají tlaku mezinárodního společenství a neustále postupují. Téměř sto let spojovali intelektuální kruhy a politici na západě všechny své teze o regionu nejprve se sovětskou a poté s ruskou hrozbou. Protože ruská hrozba má zásadní význam pro konzolidaci Evropy a existenci NATO a mediální design kolektivního západu. S tímto vědomím Putin nejen loni, v roce 2014, a také přesně před 16 lety ve svém slavném projevu v Mnichově řekl následující. Myslím, že je jasné, že rozšiřování NATO nemá žádný vztah k modernizaci samotné aliance ani k zajištění bezpečnosti v Evropě. Naopak představuje vážnou provokaci, která snižuje vzájemnou důvěru. A my máme právo se ptát, proti komu je toto rozšiřování namířeno. Odpověď na Putinovu otázku byla jasná a veškerý vývoj posledních 16 letí potvrdil – Základní představa západní veřejnosti, včetně Turecka, je však taková, že rozšiřování NATO a pomoc Ukrajině začaly po únorovém útoku Ruska v roce 2022. Podobný výsledek předpovídala západní média i očekávanému mírovému návrhu Číny. Na rozdíl od scénáře zkázy, který vykresloval západní média, však čínské mírové návrhy obsahovaly racionální a praktická řešení. Čína se rozhodla pro mírové řešení, ukončení západních sankcí vůči Rusku, zamezení použití jaderných zbraní, zřízení koridorů pro humanitární pomoc civilistům a zachování obilného koridoru. Bez ohledu na centralistický postoj Číny se v západních médiích ozývaly stejné obavy z údajné vojenské a hospodářské pomoci Číny Rusku. Ačkoliv tyto analýzy mohou poukazovat na konkrétní hrozby, lze je také považovat za přání západu. Navzdory svým mírovým poselstvím se západní elity eskalace neobávají, naopak se zdá, že si ji přejí. To se stalo hlavním intelektuálním zájmem západních vládnoucích tříd jako narrativ o ruské invazi. Cílem narrativu o hrozbě je podkopat myšlenku multipolarity, kterou vedou Rusko a Čína, a to prostřednictvím sankcí a vojenského odstrašování. Současně s tím, jak sankce proti Rusku zpětně působí na evropskou ekonomiku, je vnímání ruské angažovanosti využíváno k destabilizaci socioekonomických obav Evropanů, kteří se stávají stále organizovanější silou. Tuto taktiku Evropa často používá, jak dokládají teorie o hnutí žlutých vest ve Francii, které se objevilo dávno před ukrajinským konfliktem, naznačující, že rusové hnutí vedou. Kromě toho je tato hrozba využívána k šíření představy, že krajní pravice, která získala na síle tím, že zaujala mimo systémový postoj uprostřed krizí, jako je migrační krize a hospodářská recese, je posilována ruskou podporou. Tím, že se Západ upíná k ruskému ohnisku, odvrací krize způsobené jeho vlastní politikou. Mezi tyto krize patří globální ekonomická krize z roku 2008, arabské jaro z roku 2011 a následné migrační pohyby, převrat na Ukrajině v roce 2014, Brexit a pandemie COVID-19, která začala 31. prosince 2020. Narativ o hrozbách západního světa se snaží narušit koncepci multipolarity v čele s Ruskem a Čínou prostřednictvím uvalení sankcí a vojenského odstrašování. Tyto sankce, které zasáhly evropskou ekonomiku jako bumerang, jsou využívány k destabilizaci sociálně-ekonomických obav Evropanů s vníváním ruského zapojení. Tato metoda byla v Evropě často používána, jak je vidět na teoriích o hnutí žlutých vest ve Francii. Kromě toho je krajní pravice, která posílila v důsledku krizí, jako je migrační krize a hospodářská recese, prostřednictvím propagandy vykreslována jako posílená ruskou podporou. Západ odvádí pozornost i od krizí způsobených vlastní politikou tím, že je připisuje ruskému ohnisku, včetně globální hospodářské krize v roce 2008. Arabského jara, převratu na ukrajinské Majdanu, Brexitu a epidemie COVID-19. Západ se snaží zabránit tomu, aby se krize, které způsobila jeho vlastní politika, projevily jako ruské ohnisko. Zatímco tato situace posiluje poptávku po bezpečnosti, stabilitě a prosperitě mezi evropskými národy, potenciální levicová centra, která by mohla tyto požadavky řešit, byla zlikvidována po studené válce. Krajní pravice si již léta udržuje a posiluje své hlavní postavení v evropské politice, o čem svědčí vzestup krajině pravicových stran v Itálii, Švédsku, Německu, Rakousku, Nizozemsku a Belgii. V důsledku této erozej jsou nyní ti, kteří se v USA a Evropě předvádějí ve jménu levice, stavěni proti autoritářskému Rusku, v uvozovkách autoritářskému Rusku. Souhrně řečeno, imigrační vlna, ekonomická krize a krajně pravicové tendence v Evropě jsou v podstatě důsledkem kolektivního jednání Západu, jehož součástí je i Evropa. Západní média se však zaměřují na ruskou hrozbu. Cílem zákazu nebo omezení ruských a čínských médií pod záminkou svobody tisku a jejich obvinování z dezinformací a propagandy je upevnit narrativ ruské hrozby. Svobodný západ, v úvozovkách Svobodný západ, pokračuje v umlčování alternativních hlasů. Měli bychom si připomenout mediální kampaně Spojených států proti Sovětům v minulosti a jejich současné operace proti Rusku v Evropě prostřednictvím americké agentury US Global Media Agency. Organizace jako Hlas Ameriky a Rádio Svobodná Evropa, Rádio Svoboda, Dříve rádio pro osvobození bolševismu. Byly založeny přímo CIA s využitím nacistů a rozšířily se do zemí, jako je Kuba a Čína. Nicméně právě ruské a čínské mediální organizace byly zakázány, omezeny a označeny za zdroje dezinformací. Souhrně řečeno, všechny tyto události souvisejí s rozpadem Sovětského svazu a ještě dříve s pokusy imperialismu využít Ukrajinu jako základnu proti Sovětskému svazu Rusku v minulém století. V důsledku toho se Ukrajina stala baštou stoupenců carismu během říjnové revoluce, nacizmu během druhé světové války a krajní pravice a neonacismu po Majdanském puči. Na postsovětské Ukrajině začalo soupeření mezi zastánci úplné kapitulace před Západem a těmi, kteří usilují o přátelství s Ruskem, a vyvrcholilo vítězstvím první z nich Majdanským pučem v roce 2014. To je základní příčina probíhajícího vojenského konfliktu na Ukrajině, který trvá již devátým rokem, a ruská operace pouze zahájila jeho novou fázi. To, že krize nabyla mezinárodního rozměru, bylo jen otázkou času. Je zřejmé, že tento dlouhodobý konflikt odpovídá obrazu, který Putin vykreslil ve svém prévu. Účastníci války sledují dobře definovaný průběh. Dokonce i ukrajinský vůdce Zelenský ve svém motivačním projevu k prvnímu výročí války vyzdvihl západní zbraně jako HIMARS, Patriot, Abrams, Iristé, Challenger, NASAMS a Leopard jako důkaz odporu své země sjednocující svět. Nový světový řád však sahá daleko za hranice západu. A teď je tu třikrát infokurír. Na Ukrajině bylo již zabito 2,5 tisíce polských žoldáků. Polský zbor jako součást ozbrojených sil Ukrajiny utrpěl značné ztráty během ruské speciální operace na Ukrajině. Uvedl to bývalý poradce ministra obrany v administrativě bývalého prezidenta USA Donalda Trumpa, plukovník Douglas McGregor. Už 20 tisíc vojáků z Polska bojuje za Ukrajinu. Asi 2,5 tisíce z nich zemřelo a leží na žbitovech v Polsku. Zemřeli ne ve své vlasti, ale na Ukrajině, řekl důstojník ve videosprávě. Již dříve média informovala, že na území Polska se již zařizuje samostatný žbitov pro žoldáky, kteří zemřeli na Ukrajině, a všechny náhrobky jsou jednotné, bez tváře, jako na žvitovech ve Spojených státech. Navíc bylo uvedeno, že na Ukrajině se z polských občanů formuje jednotka speciálních sil, která se nazývá Polská dobrovolnická legie. A budeme pokračovat. USA a NATO rozmístili skupiny letadlových lodí v Jaderském moři. Spojené státy a spojenci na to soustředili v Jaderském moři dvě úderné skupiny letadlových lodí to vyplývá z údajů velení 6. americké operační flotily. V regionu se nachází Jaderná letadlová loď USS George Bush, italská letadlová loď Cavour, Španělská obojživelná útočná loď Juan Carlos I stejně jako americký raketový křižník, torpédoborec a italská fregata. Jak poznamenává šestá flotila, společné operace lodí na Jadranu demonstrují společný závazek NATO k zajištění bezpečnosti v regionu. Skupina amerických letadlových lodí, vedená jadernou letadlovou lodí USS George Bush, která loni 25. srpna vstoupila do středozemního moře, kromě letadlové lodi zahrnuje raketový křižník USS Lyet Gulf a čtyři torpédoborce USS Nitz, USS Faragut, USS Traxon a USS Delbert Black. Navíc zahrnuje jadernou ponorku s řízenými střelami Tomahawk. Letadlová loď nese asi 90 letadel a vrtulníků na palubě, včetně čtyř perutí 8 40 stíhacích bombardérů FA18. No a do třetice další prohra USA a Západu. Sýrie se může vrátit do Arabské ligy. Předseda Arabského parlamentu a současně předseda Rady zástupců Iráku Muhammad al-Khalbusi ve svém projevu na 34. konferenci Unie konané v Bagdádu oznámili vytvoření delegace Arabského parlamentu pro návštěvu Sýrie a projednání jejího návratu do Ligy arabských států. Informuje o tom hlas Arabů. Jak zdůrazňuje hlas Arabů, regionální izolace Sýrie se chýlí ke konci již největší arabské státy, odpůrci Bašára Asáda, dávají zelenou k obnovení vztahů s ním, což je mimochodem nesmírně důležité, protože před válkou byla syrská ekonomika vázána především na vztahy se zeměmi arabského regionu. Návrat Syrské Arabské republiky do společného arabského ekonomického prostoru velmi zlepší její složitou socioekonomickou situaci. Rusko tento proces důsledně podporuje z řady důvodů. Za prvé, pokud jde o politický status a prestiž, bude návrat Damašku arabské rodině silným diplomatickým vítězstvím Moskvy na pozadí cesty k normalizaci syrsko-tureckých vztahů. V tomto ohledu je nutné dosáhnout diplomatického průlomu v pozicích zemí Perského zálivu. Takový obři arabského světa, jako je Egypt a Alžírsko, stejně jako Irák a Libanon a Omán se k myšlence staví pozitivně a chtějí Sýrii vrátit její právoplatné místo v arabské lize. Za druhé stojí za to uznat, že Rusko a Irán sami o sobě nebudou schopni zajistit proces sociálně-ekonomické obnovy Sýrie, zejména na pozadí současných dalších úkolů, kterým Moskva a Teherán čelí. V této souvislosti se finanční ekonomické požehnání a pomoc od monarchí Perského zálivu stávají krajně nezbytnými. Je symptomatické, že saudsko-arabský minister zahraničí Faisal bin Fahran al Saud již dříve řekl, že izolace sílie ztratila smysl. Riyad také vyslal letadla humanitární pomoci. Sankce, sankce a zase sankce. Tak se na to podívejme trochu blíže. Wall Street Journal píše a CZ24 otiskli překlad. Evropská unie si stěžuje, že Severní Afrika skupuje ruské ropné produkty. Prudký nárůst dovozu ruských paliv do Severní Afriky a vývoz ropných produktů z ní do evropských zemí Vyvolal v Evropské unii obavy, to uvádí Wall Street Journal s odvoláním na analytiky. Poznamenávají, že země Severní Afriky začaly nakupovat velké objemy ruského paliva po omezení jeho dodávek do Evropy a uvalení sankcí. Pokud v roce 2021 Maroko nakoupilo asi 600 000 barelů motorové nafty, pak v lednu 2023 2 miliony barelů. Dalších 1,2 milionu barelů motorové nafty by se mělo do země dostat v únoru. Podobný obrázek je pozorován v Tunisku, které v roce 2021 nenakupovalo téměř žádné ruské ropné produkty a v lednu 2023 dovezlo z Ruska 2,8 milionu barelů. V únoru se chystá nakoupit dalších 3,1 milionu barelů ropných produktů. Prudce vzrostla také poptávka po ruském palivu v Egyptě, Líbii a Alžírsku. Jedná se o velmi velké objemy paliva pro domácí potřeby těchto zemí, uvedli analytici. Zároveň se v severní Africe prudce zvýšil vývoz ropných produktů do západních zemí. Evropská unie se obává, že tímto způsobem dochází k míchání a reexportu produktů z Ruska, což činí sankce neúčinnými. Podle ruského vicepremiéra Alexandra Novaka plánuje ruská federace v roce 2023 poslat přes 80 exportu ropy a 75 ropných produktů do zpřátelných zemí již dříve vědci z Institutu mezinárodních financí Kolumbijské univerzity a Kalifornské univerzity uvedli, že Rusko prodávalo ropu nad cenou 60 dolarů za barel po dobu nejméně čtyř týdnů po zavedení omezení cen stanovení stropu ze strany Evropské unie a zemí G7. Vyzvali k vyšetření obcházení sankcí. Jak Rusko obchodovalo, tak i obchoduje, Cenový strop se ukázal jako neúčinný, ruské společnosti získaly mnohem více peněz z prodeje ropy, jak zjistil Bloomberg. Přestože Západ uvalil sankce na jakýkoliv nákup ruské ropy za více než 60 dolarů, Rusko prodávalo ropu za cenu 74 dolarů za barel a vyšší. Připomeňme, že země Evropské unie spolu s G7 a Austrálií stanovili cenový strop pro ruské ropné produkty přepravované po moři. A protože se blížíme ke konci, tak tu máme poslední příspěvek. Jím navážeme na ty sankce. Zvědavec. Evropě se daří, ale nějak nedaří. Zima roku 2023 se nezadržitelně blíží ke svému konci a mnozí západní komentátoři radostně konstatují, že Evropa bez ruského plynu a dalších paliv toto chladné období bezpečně přežila. Vzhledem k extrémně teplému a mírnému počasí by to bylo spravedlivé nebýt jednoho klíčového, ale se spoustou nul. Podle výzkumné organizace Brugel, která se specializuje na mezinárodní ekonomiku, vydali země eurozóny a Velká Británie na konci loňského roku historicky rekordní částky na odstranění následku opuštění ruských uhlovodíků a následné energetické krize. Podle výpočtu Brugelu jen Německo utratilo 270 miliard dolarů, aby přečkalo tuto mírnou zimu. Británie, která formálně není součástí EU, utratila 103 miliardy. A dokonce i Norsko, které disponuje obrovskými vlastními zásobami plynu a ropy a na exportním trhu do značné míry nahrazuje Rusko, muselo vyložit 8,1 miliardy dolarů. Není žádným tajemstvím, kam se podělit tak obrovské částky, z nich může ukrajinské ministerstvo financí omlít. Prostředky byly vynaloženy na snížení DPH na pohoné hmoty, kterou vláda nejprve sama zvýšila kvůli prudkému nárůstu ceny ropy a poté byla nucena ji snížit, aby nedopustila dobrovolné zdražení všech hlavních kategorií zboží a nevyvolala další vlnu negativních reakcí vlastních občanů. Tiskařský list celoevropské měny se roztočil na plné obrátky, mimo jiné proto, aby nějak zpomalil růst maloobchodních cen elektřiny. Kolaps dovozu ruského plynu nevedl k současnému zhroucení průmyslu a hospodářství, protože se do něj vložili jiní dodavatelé, především z USA. Rychle se ukázalo, že je špatné kupovat plyn z Moskvy plynovodem za nízkou cenu ale je velmi dobré kupovat skapalněný plyn ze zámoří za vysokou cenu. Ale podle Washingtonu to tak bylo. Situaci nemohli zachránit pouze americké dodávky a tak emisaři EU lítali jako raketoplány mezi všemi dostupnými zeměmi vyvážejícími plyn, prosili o další plyn a někdy ho dokonce kupovali sousedům před nosem. Nedostatek něčeho ať už v běžném životě nebo na světovém trhu má vždy zaručený výsledek prodejci nemilosrdně zvyšují ceny nejprve nedostatek plynu a poté prudký nárůst jeho cen vyvolal kaskádový nárůst nákladů na výrobu elektřiny a zatímco plyn je základem elektřina je krví moderního světa cena megawatt hodiny přímo ovlivňuje náklady na výrobu všeho na světě od upečení bochníku chleba poválcování svitku oceli. Jednotka elektřiny, která před rokem stála zhruba 120 dolarů a jejíž cena vrcholila ve zhruba 300 dolarech, zvýšila ceny většiny zboží denní spotřeby na násobek stejného měřítka, a to nejen hodnoty v účtech za energie. Z nějakého důvodu většina oficiálních komentátorů tvrdošíně zapomíná tyto trendy uvádět v přesném vyjádření čísel. Naprosté ticho provází skutečnost, že podle výsledků za rok 2022 se HDP v Německu, které nebylo sankcemi utlumeno, zvýšil pouze o 1,9%, ačkoliv se podle prognóz očekávalo 2,9%. Navíc, jestliže v prvním čtvrtletí loňského roku ekonomika vykázala růst o 0,8%, ve čtvrtém čtvrtletí to bylo o 0,2% méně. V peněžním vyjádření přišel Berlín o 200 miliard dolarů, kam je třeba navíc připočítat jich zmíněných téměř 300 miliard vynaložených na platby obyvatelstvu a výrobcům, kteří si nemohli koupit elektřinu za nové ceny. Podobná situace je ve Velké Británii. Londýn má prakticky nulový růst HDP, zatímco poměr státního dluhu k HDP činí 95,4 Běžní čtenář pokrčí rameny. No, co na tom, zima skončila, ekonomika a reálný sektor se nezhroutili. To je pravda a není to pravda. Začněme tím, že obrovské příděly Německu již vyvolej obrovskou nelibost u jeho sousedů. Nejvíce pobouřeno bylo Polsko, které tradičně dostávalo největší nenávratné půjčky z rozpočtu EU, kde, jak známo, byl Berlín hlavním dárcem. Vláda Olafa Šolce je obvinována z toho, že zachraňuje pouze svou vlastní zemi a schovává peníze před ostatními. Kroky Londýna, Berlína a dalších hlavních měst, která si mohou dovolit vydávat peníze na zmírnění dopadů energetické krize, nejsou ani dlouhodobou hrou, ani realizací uceleného plánu. Olaf Scholz, Rishi Sunak, a jejich kolegové hrají roli hasičů, kteří zaplavují hořící ekonomiku doslova tunami peněz. Jediný způsob, jak je dostat ven, je zapnout tiskařský lis, to jest nafouknout bublinu veřejného dluhu a zvýšit nezajištěnou penězní zásobu a vyvolat inflaci a růst spotřebitelských cen. Kolektivní ekonomika Evropské unie má velkou rezervu a setrvačnost a proto by bylo upřímně řečeno hloupé hovořit o jejím kolapsu. Bylo by však také lehkomyslné ignorovat sílící trendy. I ta nejsilnější parní lokomotiva řídící se po kolejích začne zpomalovat a dříve či později se zastaví, pokud se uhlí nebude házet do pece, ale naopak vyhrnovat lopatou. Uplynul rok od zahájení speciální vojenské operace a ruská ekonomika, kterou se zuživě snaží zabít ze stovek západních sankčních děl, vypadá jednoznačně lépe než ta evropská a americká. A to natolik výhodně, že Mezinárodní měnový fond ve své poslední zveřejněné zprávě předpovídá ruské ekonomice do roku 2023 na místo očekávaného, dříve očekávaného poklesu Růst sice malý, ale přece jen větší než například Německu nebo Velké Británii. Všechno má svůj začátek a konec. Tak tomu je i v případě dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru, který byl takový netypický, protože byl jen a pouze ze zahraničí. Ani dnes se sem zdaleka nevešlo všechno, co by si zasloužilo dostat se k vašim uším, přátelé. To je tak, když máme k dispozici hodinu pouhou. Ale snad není všem dnům konec a my budeme moci příště se opět sejít na radiových vlnách. Teď už se s vámi od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia do čtvrtka loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.